jsou tady hůlky, to nejsou naše? Co, ty jsou moje? Jsem mi stejně na tom stole, jo? Chceš dělat společnou fotku? Jo. Já bych je dále vyklál. My co ho známe? Tak... Tenhle ten to byl. No proč si to všechno to dalo? Hajzl jeden. Hele, on to takhle vyčul. Lumpit. Tak. Tam panu, já tam dám krajinu. Pojďme ten je taky důležitý. No, pojď. Teď jsem už tak taky. Nebo... To je ale nádheva. Dobytí vrcholu. Kde se tady bevou? Pro Everestem. Kde se tady bevou ty kopečky? Nebo ti to potom to, viď? Ty kopečky? Všechno by tam bylo. Ne, ty se ty. Bohu. Jste příteli. Tady se půjdu pozvětšnit. Kdy? Nechce. Jdu. Že zavřáš tady skalu. To je 360, 180. Co jsem? To je 100? Profiko? Je, pardon. Nevodí. Aspoň je tam taky něco jiného než kamení. Ty chceš tě vyfotit? On říkuje, že tam stoupnu, já vás vezmu do panoramatického snímku. A nesmíte se mi... To ani tak nejde. To stačí jenom, když vidí to rošti nefoď, to rošti. Všechny vlasy, to nejde. Hele, teď jsem zachytil i toho medvěda za vámo. Fakt? Dík. Teď ten panel úplně cení. Expedition Hike Tatra. Ranní očista. Takže rychle, abychom na to nalupali. Takže rychle.
Furt. Zašel. Zora on to nebude vidět. Nebude, to no. Tady to pleso, ty tam budeme v mraku. Očko. A vrátě se to rozfouká, jde pár vteřin třeba se to může rozfoukat. A ten... Když si natáčíš video, jo? Když si to načelo kameru. Jdem se. Vyfotíme se společně, ne? Jdem se vlastně žít. No ale oni to dojdou za chvíli. 2-3 hodiny se setmí. Nás mají. Ty, která se nevím, tohle, jestli zvládnu. No tamhle velitel říkal, že tu žádný řetězy nejsou. Veliteli, sundej ty řetězy. Ale říkal, že... běž a řekl pusti, tak se pustíš, jo? Jo, a jak rychle mám běžet? Máš tam nějakou rychlou závěrku? Já mám video. Zatím nepotřebuji řetěz, ale radši se chytnu. Ty vole, padám. Tady chybí skoba, ty vole, se bojím. Kde je otík? Tam ho až. Pozdravuji tě. Tak. Podívejte, ten ještě stíhá svačit u toho. To je pohoda. Takhle ves celou dolů. Tam jsme byli, jo. Jezera. Petalice. No koment. Ale kdybych se rozběh a skočil, tak tam jsem za chvíli. Mám to natočit? To můžeš. Thank you.
Jseš nějaký mázlej. Cože? Jseš nějaký mázlej. No, už já nevím. Já nevím, že ty máš krásný výraz. Jaký trapu? Tadyhle... Já se koukám, že je to